Zdravte lidičky u nové hry. Dneska jsme tu u Red Ball 4. Jestli chcete v příštím videu, můžeme klidně zahrát jedničku, dvojku, trojku. Ani nevím, jestli to jak vidíte, trošku jsem to hrál. No, ale takový tutoriálek. Víte co? Mě vždycky dělá problém tenhle level. Já se rozběhnu. Hodím to tam. No, to se moc nahodilo. To rychle. Já nemám tam ten bodík. Konec světa. Takže už máme jenom 4 životy. To je špatné. Tak máme první. Nový expresní vláček od Lego City. Kam s ním pojedeš ty? Menší problémy s lekrama, jak vidíte. Mám o jeden život méně. Víte proč? Protože já jsem nastavoval nahrávání a přitom prostě si ta kulička řekla, já dneska se zabiju. Dělám 8. Začněte se učit nový jazyk s Duolingem. Díky nové učební cestě Jak vidíte, jsme tu zpátky. Proč mi to nejelo? Já se sklouzl. Ach jo. Víte co? Já mám lepší zahrát nápad. Zahrajem si něco jiného. Jsem tu zpátky a řekl jsem si, že bychom si mohli zahrát Plants vs. Zombies 2. Dobrý nápad. Koupím si něco. Ne, žádné slevy. Počkat, píráte myslím. Už je jedno, vypil jsem. Počkáme hodinku, možná 2. Jak vidíte, už jsem porazil prvního bosouna. A na kolika tam je vůbec druhý bosoun? Na 25. Asi v polovině, ne? Ne, no tak nejsem ani v polovině. Jsem teprve na 11. To je špatně. A pobavíme se tady. První, co udělám. Tohle. Co? Počkej. Stop. Tak tohle ne, já jsem měl špatný postavičky.
Tak to bohužel budu muset uhrát s tím Duna. Nějak to dám. Tam ty nejhorší postavičky. Jo. Můžeme čekat, než přijde první Plants vs. Zombies. Jo, sežer si tu hrobku. Tak. Žer. Hej. My za chvilku budeme na prvním bazarnu. To nedám. Daj. No, tak. Teď bych si měl trošku málo. Když říkám trošku takový. Postavičky jak něco. Prostě. Tak první uzlov máme vyřešen. Ultimátka. Všechny zničte. Hej, to jsou moje coiny. Si o sobě myslíš co? No. Ani jeden. Kurně. Oni mě asi odbouchli. Rychle, ne, potřebuji, ne, já zabít toho, super. Jo. Když jsem pak zemřel, tak jsem dostal zpět svoje. Teď budeme čekat, než... Počkejte. Já to dám. Tak, už jsme ho zabili. Jo. Nefungovala mi hra, ale naštěstí se mi to podařilo spravit, takže very nice. Tu zničit 12kový level. Stihnu to, no takhle. Berem naší základní, nebo víš co? No ale ne, to nebudu načítat. No, tohle a tohle nic, takže tam tohle. No takže...
zombies are coming. No jejda. Teď jsem udělal chybu docela. Dáme to tady k tomu týpečkovi. Takže budeme muset dávat druhou lineu. Či tady kde tenhle. Je, tady mám tohle parádu. Tady je samej. Rozbít kokos. Tak, máme ho. Coming. Daj tam ten XP. Dej to tam. Jo, dám to tam. Nice. Čau. Budeme to řešit. Budete mít hrát moje květinky. Člověk bydlí, ale... Takže... Hej. No, já myslím, že to už to můžeme ukončit. Takže touhle legramou tohle video ukončuji, tak čau.